celá rojnice velkých herců v hlavních i vedlejších rolích vás láká a vábí na film Roberta Sedláčka o jedné vesnické cestě. Každá stará jezďácká cesta aspoň vysypaná štěrkem a tady. Ale já nechci asfalt. Já chci normální silnicu. Dělám to pro lidi. To my všichni. Jsme si lidi nesprtili. Martin Trnavský láká na příběh o jedné obyčejné lásce. Dával jsi pozor? Já nevím. A bylo něco? Do Řití jde pan premiér. Jaromír Hanzlík vábí na drama o jednom politickém obchodu. Pane premiére, prosím vás, mohl bych si s dovolením s váma udělat takovou fotku? No prosím. Jak vás obsluhuju, já potom podle toho namaluju takový obraz. Obsluhoval jsem českého premiéra. Eva Vrbková budeš troubit. A Jaroslav Plesl lákají na komedii o jedné zabíjačce. Raz, dva, tři. Co je? Záda. Ty vole. Snaží se, ale muselo by to být hodně dementní, ale aby mu tohle stálo za odpověď. Martin Huba zve na jedno myslivecké mistrovství. Muži v říji již brzy ve vašich kinech.